farbe, už vím, co budeme dneska dělat. Ve svém největším... Vyrážíme na safari. Nejdivočejším a vůbec nejbláznivějším dobrodružství si Phineas a Ferb prohlížejí pamětihodnosti v Africe. Mezitím v celém našem státě povstává největší zlo. A nic už možná nebude tak, jako kdysi. Perry! Nenechte si ujít první část speciálu Phineas a Ferba, kde je Perry. Premiéra v sobotu v 9 hodin na Disney Channel.